Jsi viděl novinace na The Game Awards? Neviděl, neviděl, neviděl. Zajímalo mě to G game, game Awards. Golden, golden Joysticky jsou a ještě pak jsou Game Awards, ne? The Game Awards, počkej. Myslíš Golden Joystick teda, protože Golden Awards... Golden Awards už proběhly, ne? Ne? Hra roku, nominace, Doom Eternal, OK. Final Fantasy 7 Remake, ten jsem ještě nehrál. Kurva, mám, zase jsem ten kód na to vůbec. Natyk mu dal díl, že by ho zajistil do konce života, ale i tak odmítnu. Aha, a on chce hlavně vyhrát, no. Hades nebo tě zničím? Jako Hades určitě indie hra roku. Animal Crossing? Tako fakt, ty vole. Děláš si prdel. Animal Crossing je fakt je fakt tak dobrý. Já vůbec nevím, já nemám Nintendo. Já tady z tohohle A hodně lidí mě za to bude nenávidět, bych dal Last of Us dvojku, no. To prostě přišlo jako next level. Ale spousta lidí... Spousta lidí... Nasral ten příběh, protože to hodnotili jako film a ne jako hru. A hlavně, hlavně byly salty... Uh, stý, protože měli strašně rádi jedničku a na ten odkaz jedíčky jim hodili Bobana, no. Uh, bez nejlepší herní směr. Tady bych to dal. Jo, aha, jako ne, režie, režie. Nejlepší herní režie. Uh, kreativní vize a inovace herní režii a designu. OK, tady bych to dal Half-Life Alyxu, protože to je hra, která to VR posunula úplně na jiný level. Jo, tady je klasická roguelikeovka, tohle je klasická adventure, hra akorát se samurajem, tohle je remake hry, který už existuje a tohle je, tady, tady se to s tou reží moc nepovedlo, no, <laughs> nejlepší příběh, ok, tady se to taky zase moc nepovedlo, uh, tady bych, tady bych, no do prděle, no. Tady tyhle dvě hry jsem nehrál, no, ale tady ten příběh mi přišel strašně kliše, tady tenhle, tady tohle mi nepřijde jako, by tam byl moc příběh. To, že Last of Us má geniální příběh, uh... jo, ale 50% lidí to nasralo, ten příběh, a nedával jim smysl. Takže jako, mě, mě, i když se mě ten příběh strašně líbil a oslovil mě, tak objektivně to asi nemůže být tak moc dobrý příběh, nebo je, je to dobře podaný příběh, ale... Teda, může to být dobrý příběh, ale, příběh, ale je blbě podaný minimálně. Je to prostě podaný tak, že to hodně lidí nasralo. No. Takže objektivně to nemůže být dobrý příběh, ale jako za mě zase bych, to, bych zvolil to last to vás, protože tady mě ten příběh neoslovil a tady jsem to dohrál jednou, což vím, že ten příběh je tam furt, ale moc příběhu mi to nepřijde. Já te si prděl, vole, co to je? To jako za tenhle rok pět her, nebo co to je za nominace tohle? Nejlepší režie umění. OK, tady bych to dal suši mě. Ty vole, Orient the Will of the Wisps. Hmm, to mě skoro rozbečel, mám pocit. Já dal bych to Orient the Will of the Wisps. máte pravdu, máte pravdu. To je, to je naprosto krásná hra. Což já mám měl pěkný prostředí a vypadalo to fakt krásně, ale ty vole. Uh, nejlepší muzika soundtrack. Hm, tak tady Doom Eternal je docela... jako asi Doom Eternal, no. Mick Gordon. Tady to vyhraje Mick Gordon, to je stoprocentní. Nejlepší audio design. OK, to ani nevím, co tady dělá Resident Evil 3. Tohle jsem nehrál, Audio design je vyloženě střílení a tak. Tady bych to dal do vás zase. Protože je to přišlo strašně next level. To, jak ty postavy tam volali po sobě a jak prostě, jak prostě řvali, když si je zastřelil. Nebo tady, ty jejich smrti prostě, když umírali, tak to bylo všechno strašně real, až znepokojivě real to bylo. Uh, taky bys to dal Ori, tady není Ori. Jako z těchto věcí bych to dal zase Last dvojce, no. Nejlepší herecký výkon. <laughs> oh, no, no, no. Oh no, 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 no. Daisuke Tsuji as Jin Sakai. No nevím, ty vole. To, je, to měl docela lehkou roli, tam, tam stačilo prostě nahodit jeden, jednu rovinu hlasovou a prostě děl tu roli za sebou. Ashley, Ashley, Johnson jako Ellie nebo Laura Bailey jako Abby. Divado, tak, takhle se se na to nekouká, že vyloženě hodnotil individuální herecký výkony. Miles Morales. Aby se to Milesovi Moralesovi, jo? Hmm. Nevím, no. H Hades taky ne netuším. Tam je jenom, tam vyloženě není žádný mocap, tam není žádný výrazy a tak. Ten jenom duboval, takže jenom četl text, takže to měl jako docela lehký, nevím. Taky fakt nevím, ale asi bych to dal někomu z toho Last of Protože ta Marvelka to bylo takový jako ne až tolik jako těžký na herecký výkony, si myslím, že tam nebyl klasicky na Marvel zase takový... Uh, důraz na emoce eli, no, nevím, no, jako. Nevím, nevím, tady upřímně fakt nevím, tady jsem zvědavý, no. to se zřavě, no, se zvolejí lidi. Tohle, co, tohle je kategorie pro Indie? Aha, tohle je nej, nejvíce politicky korektní hra. Mysl provokující hra pro, uh, s pro sociálním. Uh, smyslem nebo správou. Prostě je hra, která nejvíc jako pušuje ten progresivismus, jo? Proč tady není Spider-Man? Ty tam mají Black Lives Matter transparent! Vyloženě. Dívejte se. Proč tam není nominovaný jako? Tohle je vyloženě v té hře? A nemá ani nominaci. Tady tell me why, tady je vyloženě jeden z hlavních protagonistů je transvestita. Tak to chápu třeba, tady tyto ostatní hry neznám. Uh, není homosexuál nebo trans? Jo, aha, to je pravda, no to... Doom Eternal, kapa. <laughs> No tady znám jenom tenhle takže tady asi jako nemůžu mít názor. Nejlepší titul, který jako dál působí, takže nejlepší live service titul. Apex Legends na Destiny 2 na Warzony. Asi Warzone objektivně, protože ti tenhle rok jako zabili Fortnite prakticky, tohle je nejlepší Battle Royale hra teďka, nejvíc populární. Fortnite ten umřel tenhle rok, No Man's Sky možná tím, jak ze začátku to byla trash hra a furt a furt tam přidávají naprosto next level změny. Takže buď to Warzone nebo No Man's Sky, tady tyhle dvě hry nevím, no moc ne. A Fortnite a si ten umřel. Nejlepší indie. <laughs> Fall Guys kdo? Spelanky 2. Hej, Hades, tohle je určitě Hades. To je na 100% Hades. Fall Guys dobrý, Fall Guys by neměl mít ani nominaci, ty vole. Tohle, tohle, objektivně není dobrá hra. Tohle je nahypovaná hra, tohle je hra, která využila skvěle díru na trhu, že prostě nic jako podobného jako nebylo, ale objektivně to hra dobrá není. Objektivně to je prostě... Něco, co, co každý recreate nevole, když bude programovat půl roku. Borec na YouTube udělal docela dobrý klon za týden, sám. Tady Heidi stoprocentně, z Planky 2 by se mohl někomu líbit, ale Heidi si prostě next level, no. Nejlepší mobilní hra. Tyhle, taky si tady to vyhraje Among Us, tak já, já, já nevím. Já půjdu na nějaký píseček a rozdupu tam dětskou bábovičku. Jestli vyhraje Among Us. Protože to opět není objektivně dobrá hra, i když je to na mobily. Buď to Legends of Runeterra, protože je to prostě dobře udělaná kadetní hra, i když není tak populární, nebo Genshin Impact, který prostě vypadá jako hra, která by neměla vůbec být na mobily. Že člověk se diví, že to vůbec na, na tom mobilu je to open world RPG, skutečně open world a je to na mobil. A je to i mobil za tisíce prostě. Nejlepší podpora komunity. <laughs> a daj tam mrtvou hru. Uh, tady bych dal No Man's Sky. Tady bych dal No Man's Sky, protože... Víš co, prostě... Vydali objektivně špatnou hru. Totální sračku. A ta hra, ta, ta komunita jim to odpustila. Absolutně absolutně jim to opustila, odpustila a furt to hrajou, i když to není nic jako, co by si hrát online s kamarády a tak, ale furt prostě se to drží u nich. Takže tohle je dobrá nominace a myslím si, že je i potenciální vítěz. Od ostatních komunitů moc jako neznám. Tady ta komunita je opustila vyloženě, tohle to se hrál jenom proto, že to byl trend. Valorant má hodně silnou komunitu, ale nikdo kromě té komunity tu hru nezná. Jo tak. To je docela divný, jako, že tvůrci lolka udělají vyloženě klon Counter-Strikeu. Udělají klon ale lidi to neznají. Mně přijde, že to nepušťou dostatečně, to pro, tu propagaci. Nejlepší VR, no tak Alex, to nemusíme řešit. To nemusíme, to, to nemusíme vůbec řešit. Na 100% Alex. Inovace v přístupnosti. OK, když, musíme uznat, že když jsme pustili Valhalu, tak na nás vykouknulo to prostě to, to předčítání že prostě že to začalo číst, že, že vyloženě ta hra je udělaná pro slepý. A ostatní neznám, no. To v čem je Grounded jako dobrý, jako že, že to je udělaný pro děti, nebo hrajou to ty lidi, který sral CS a Hearthstone. Aha. Nejlepší akce, tyhle těch kategorií je. Nejlepší akce Doom Eternal, stoprocentně. No Hades, tak já nevím, jestli Hades je úplně jako akční hra, no. Watch Dogs, no tak asi protože to je podobně jak ta Valhala. Nejlepší akční adventura. Miles Morales je stand DLC. DLCčko. Byl v Dovispě super, super hrál, je to, je to prostě, je to indie. Um, tohle je strašně debilní kategorie, protože se do toho vejde zase spoustu her. Fallen Order, ty vole, o tom jsem, o tom, to, jako Fallen Order vyšel a od té doby jsem o té hře neslyšel od nikoho. Já nevím, já bych dal zase Last of Us Part 2, protože to pro mě prostě byla next level hra, ale opět, opět je to můj názor a objektivně je spoustu lidí na seru, že jo. Eh, nejlepší RPGčko, Genshin Impact. <laughs> Hele, eh, Genshin Impact je dobrá mobilní hra, ale mezi počítačový hry takhle bych je nedával. To zase tak jako o, o, mezi počítačovýma hra, tak to tak dobrá hra není. V moment, co tu hru začneš brát jako počítačovou hru, tak už je docela jako pěst to, že všechny nové postavičky, co tam chceš koupit, tak musíš zaplatit tisíce za to, aby ti vůbec dropnuli. Wasteland 3, nehrál jsem, jako za Like a Dragon, ten kriticky nebyl tak dobře hodnocený. No to bylo na, RPG na RPGčka hodně slabý. Tenhle rok. Jo, protože ještě nevyšel Cyberpunk. No to je Cyberpunk prostě. To je prostě Cyberpunk. Fantasy, Final Fantasy 7 byl skvělý RPGčko, tenkrát nehrál jsem remake, takže to je asi mezi těma dobrý ten a Baseland 3 je dobrý old schoolový RPGčko. Takže jednu z těch dvou. Uh, za mě teda. Nejlepší bojová hra. Já nic jiného neznám než ten Mortal Kombat. Tak bych dal Mortal Kombat 11. Nic jiného neznám. Nejlepší hra pro celou rodinu. Minecraft Dungeons tak určitě. Animal Crossing jsem nehrál ale slyšel jsem o něj hrozně moc. Fall Guys i jako na to, to si s rodinou nezahraješ. Už bude vidím, jak to hrajete v rodině, tyhle. Taťko už skončí. Tačko, my jsme vypadli v prvním kole, no tak, proč, proč s náma nejdeš novou hru, tačko, ty jsi moc dobrý, sereme na tebe. Cyberpunk vyhraje všechna ocení za rok 2022. <laughs> Ale říkali, že to je jasný, ten datum další. Já bych tady dal Animal Crossing New Horizons, když jsem to nehrál, protože tahle hra je hodně populární a soudím, že je hodně dobrá. Nejlepší simulace lomenost stav... Crusader Kings. Crusader Kings, come on, lidi. Tady tyhle věci ostatní, co tady jsou, nemají absolutně žádnou šanci. Microsoft Flight Simulator, možná kdyby lidi měli stroje na to, to ukázat v plný kráse, ale Crusader Kings 3, ty vole, to je... Vůbec se nečekal, že mě ta hra bude tak bavit a má na tom kolik. Kolik, ty vole, já jsem za týden, za dva týdny jsem na Crusader Kings 150 hodin se na tom nahrál. Uh, nejlepší sportovní hra Lomno Racing. Aha. Aha. Jo, tak tohle přeskočím, no. Tady vůbec nevím. Tady... Tohle Tady... Tady... má reklamy v loadingu. Tohle má legit reklamy, když loaduješ hru. Legit ti to tam pustí reklamu jak na YouTube. Jakože haha, simulujeme televizní zápas, je tam midroll reklama na něco. Stejně nevíte, co máte během loadingu dělat a si půjďte reklamu. Nejlepší multiplayer. Uh... jako fakt bych nechtěl, aby Among Us vyhrálo ocenění za to, že vzali městečko Palermo. A nakreslili to vole ve flashové hře. Pak nechci dávat Fall Guys ocenění za to, že prostě vzali Takeshiho hrad a udělali z toho hru. To jsou samý kopírky normálně. Vokopírovaný Battle Royale, vokopírovaný Takeshiho hrad, vokopírovaný městečko Palermo a... Jak podle... Prostě schématu nějakýho vokopírovaný Counter Strike. Asi ten Animal Crossing, hele. Nevím, je, tuhle hru jako jedinou z toho neznám, takže. Aha, nejlepší influencer roku. No, já bych řekl, že už teďka dost jasně můžeme vidět, kdo to vyhraje. Já si svůj názor nechám pro sebe, ale je mi úplně jasný, kdo to vyhraje. Myslím, že naposled, nevím, jestli to byla přímo tahle soutěž, ale vyhrál to Fury, uh, Fury Černoch, homosexuál. Takže, nevím, nedokážu ne z té fotky posoudit, kdo to má jak takhle, ale... <laughs> ne, dělám si prděl, dělám si prděl. Nejlepší debut hra, Jakože, jakože první hra od toho studia, jo? Carrion jsem nehrál, neznám, neznám. Znám jenom Phasmophobia a znám Mortal Shell. To asi přeskočím, ty vole, protože tohle jako jsou dobrý hry, ale zase je to podle nějaký předlohy. Phasmophobia je objektivně nejúspěšnější. Podle toho, kdo to hodnotí, jestli to hodnotí lidi, jo aha, ono to, oni to hodnotí, ježišmarja, oni hlasují lidi, no tak to, tak to všechno vyhraje Among Us, já se posedu. Toto je nejlepší, Nej, nejlepší atlet e-sportovej. kde je Faker? Kde je Faker? Ani jedno z nich neznám. Nejlepší e-sportový coach. Kde je Freeze? Tady není Freeze, neznám nic. Nejlepší e-sportový event. Uh, no tak. Jako LOLko je úplně někde jinde s těma šampionátama, to je trošičku nefér. Tady vůbec dělat nějaký nominace. Nejlepší e-sportová hra League of Legends, to je jako no, League of Legends, nebo CSko, no. CSko CS lidi nehrajou vůbec, lidi spíš jako kupujou skiny, ale gamblujou se skinama, obchodujou se skinama, než hrajou CSko, ale když se hraje něco profesionálně, tak lidi... Tak lidi to sledujou, hlavně to CSko. Eh, nejlepší e sportový host. Protože je tam šok dvakrát. WTF? What the fuck? No ty skandinávky vypadají úplně stejně dvě. No tak dá... to je samozřejmě, že šok za mě je Golden Boy. To neznám. Nejlepší e sportový tým. Je TSM. G2 Esports, tam jde teďka Rekles. Dumb Gaming. OK. Dobrý, to jsem si rád projel, Aspo, aspoň máme další téma. Se pak můžeme kouknout, kdo to vyhrál.